Na co čumíš ty vole, kámo? Jo, motherfucker. You motherfucker. You motherfucker. Sexy bitch. A čekuj tohle. Yo, motherfucker. Ty krávo, hotový tupák. Že jo, cítíš na ten flow? Yo, motherfucker, sexy bitch. Ty kráso, vidíš, tak to není tak hrozný vyčernej, ne? You motherfucker. You motherfucker. No, sexy bitch, pojď. Pojď, sexy bitch, sexy bitch. You motherfucker. You motherfucker. Sexy bitch. Pojď, tupák, tupák. Sexy bitch. Yo, motherfucker. Yo, motherfucker. Lidičky, vzal jsem tady jabko. A tady jablko ze stromu. Říkáš 3 metry od toho baráku, kde jsi to sem bral, vole. Já Fakt ne. tě neslyší, taky jsem byl na zahradě. Je to dobrý. Lidi, našla jsem další jablka. Rozsvítilo se ti v hlavě. Lidi, to jsem já. Další potak, Předtím, než jsem zhulenej, to jsem já. Mám si dobře, ale budu se mít líp. Trošku mě to hitlo uška. Ale mě taky. Lidičky. Kámo, jestli si dáme to třetí. Kámo, co to je tady za červenou, vole? Mám oranžovo-žlutý, já mám oranžovo-bílý oči. Ale nevadí. To je to pekelně červený. Ale to máš vždycky, To je to pekelně červený. Ty vole, lidičky, nevypadám. Začínám neovládat svůj zvuk. Kámo, čum to, já vypadám jak Počkej, plešata. takže tady je jeden kouřič, tady je druhý kouřič. Počkej, někdo mi volá. Halo? Počkej. Čekej. Halo? Halo, jste to Halo, vy? počkej. Je to zase mi. No! You motherfucker, you sexy. Kamo, já už nevím, že jsem to jednou říkal, ale teď to říkám zhulené. Potřebuji další Ok, už to není tak vtipný, vole. Další velký... Vypadám jak trollface. Kámo. Zelená, to je moje peřina, to video. Lidi, jedeme na interview s Michalem a já jsem našel způsob, jak ho strát. Řekni nějaký vtip. Jdi do píče. Jsi fakt čurák. Jsi fakt vtipnej, Michale. No vole. Ještě mi hodí, kámo. Lidi, jsem úplně vystresovaný jak hovno. Super v píči. Já co když to posarem, vole. Jste spolehliví? Jsem ochoten sloužit mému národu, mojí vlasti, obětovat se pro můj vlast, pro můj stát, Českou republiku, kde domov... Vole, pomoc! Kámo, já se bojím do píče, jdu pracovat do McDonaldu, kámo. To je v píči, chápete to? Já nejsem schopný jít na čas ani, vole, ven, kámo, na tož do píči. Vole, do práce, kámo, dělat hamburgery, vole. No, s kámošem jsme v 9 ráno šli do KFCčka. On si koupil burger. Já šejka. Potom, co jsme byli na pohovoru v McDonaldu. No, jako by jo, kámo. Počkej, cože jsi vymyslel? Kámo, vymyslel jsem ruční penetrátor 2000. Kámo, takhle to zasadíš do toho, jo, prostě. No. A jedeš, kámo. A nechceš, kámo, když je to dárek, sundat tu cenovku možná, kámo. Že to je ve slevě, kámo. Když jsi to koupil ve výprodeji, vole, v Kiku. No. A co to máš tady v batohu, kámo? No, kámo, to je... Co to je? Na co to je, kámo? Na co to jsou tyhle ty věci? To potřebuješ domů? Ne, to je jako dárek a tohle je zase solo masturbátor. To připlňujte tady. Takhle. Jo, kámo, a prostě se na to nabodnete pak. A jedete prostě, jo. Jo. Jo, Jsem a... nakoupil sexuální hračky, kámo. Tady prostě zametáme. Ne, kámo, ale prostě... To je fakt jak, kámo, nějaká zasraná pičovina, prostě takhle, že si představíš do videohře. Máš tady přeskáv, kámo, chápeš, na tím podáš, vole, tím bude sekáš. Víš, tady máš takové to žádné.
No, jsme panicové. Lidi do píče, čum tady. Ale ty to urveš. Co? Proč to nešlo, vole? Jsem prostě... Kámo, od prachu, od hoven, vole, od vajdlu, kámo, od všeho, až to dám tomu člověku, kámo, který mu to A jak se jmenuje ten člověk? Já to jsem se ještě nerozhodl. Jo, počkej, daj mi to na to břícho. Ty píčo, Kámo, ty vole, miluju zvony. Musím nějak umýt doma, vole. No! Kurva, on se nalej. Lidičky, jsem tady s Barbrem. Dobrý den. A nechám si ostříhat tyto dlouhý vlasy, protože jsou až moc dlouhý a už nemám homulet, takže to vypadá hnusně. Jo. Jejda, co to udělal? No, takže tak, lidičky. Takže mě nech týpek ostříhat, až se bojím, kámo. No, bojím se hodně, vole. Počkej, ať to nemám na tom. Já se předkloním trošku, OK. Ano. Ať to nemám na tom, OK. No, abych to tam mohl rovnou házet, víš? No, na zem klidně to házej. OK. Takže lidi, uvidíme se za chvíli, jestli nemám plešku. No, můžeš to zkusit prohlídnout, no. Počkej, ještě tady kousek. Ne, to už není vtipný, ale... OK, lidičky. Tak co, Martínko, líbí se ti sestřih? Jo, je velice krásný. A přijdeš příště? Jo, přijdu. Martínkovi jsme udělali trvalou, protože chtěl trvalou. Žádné gely. Trvalá vydrží déle a nemusí se mít. Líbí se Martínkovi? Líbí. Bez rukou, lidi, bez rukou. Lidi, našel jsem další jabko. Já jsem se jí trefil na hlavě. Pomoc! Kurva, to je pořádně schnilý, to vám se trefí. Jo. Tam je včera, by the way. Kurva! Do pusy, Alexej. Jo, do pusy, vole. Hele, ne, Pauzni to. Pauzni to. Snažím. Dobrý. Nejlepší je ale počas na začátku. Dobře. To je jedno, No lidi, takže dneska tady pijeme. Počkejte, poslední brambora. No, ale pikněte si, vole. Jo, ty píčo, jak by nám vypadly žaludy, vole. Dej ten pokoj. Běžím, guys. Time. Nejdeme pokoj, Počkej, k tomu není zapiják, tak Ne, to dokážu. Jo, počkej, ještě songa. Míša chce na 50 loků, kámo. Já jsem alkoholika. Počkej, za chvíli, musíme si ťuknout všichni. Akže to nebylo tak strašný. Bylo. Mňam. No takže první flaška píči. Pálí mě jazyk, vole, pálí mě jazyk. Tak jenom proto... Pálí mě jazyk. Tak to položím, jenom položím. Nebojte. Ty se škrábat, kámo, jazyk. Jo, dobrý, budu mít tam. Dobrý. Takhle vypadá tvoje díra, když sereš.
Ono vypadá takhle. Kámo, já to nechci vidět. A vlastně chci. Jestli vím, že mi chytou ty copánky, No, to je mega hnědý v oči. Hele. Kámo! Chtěl bych mít schizofrenii. Aby se byl jako kámo. Abych si měl s kým povídat v noci, ale. Jo, to je docela emotivní tohle. Myslím to nalívání alkoholu. Ne to, co říkáš, ale to, co říkáš taky. Lidička, nevím, kde je moje mysl, OK? Kde je moje mind? Kde je moje mysl, lidi? Dříve Pojď na to. těm... Počkej, až tam bude zase nějaký dobrý drop. Počkej. Za chvíli. Teď. To je hovado. Tak ještě čekej. To je hovado. To je největší sračka, co se mi stala na To je videu, hovado do kámo. píči. Dokonu. Ještě čekej. Teď. Můžu nabít, škoda, že mě nemiluješ, že jsem být tam nejlepší. Já nenávist, nikam to jde, srdka tady není, se mi vede STB, se mi oči nedokážu. Kámo. A to musím chytnout pořádně to čapnout. Kámo. Alexio, můžeš se mít, prosím. A Míšo, ty taky. Tak zavřete oči, kámo. Kámo, tady. Nebo se otočte na druhou stranu, já to musím vzít. Takže otoč se na druhou stranu. Otoč se! Kámo, rychle, já jsem si vyblej. To přes Alex, ne, vole. Ne. To tady bylo, ono to spadlo. Ona připlula včera. Jo, jasný. Já jenom myslím, Dej pusu. Dej pusu. Dej pusu. Nechci, pojď. Dej pusu. tak se otoč se. Otoč se. Ty piče! Lidi, prostě tady je skládka, prostě na to lezem, kámo. Pojď mobil. No pojď. Ale že nás někdo. No tak uvidí. Se může podívat. Au. A jak vylezeš potom? Jo, to asi jde, fura. Kam se tak ty začít dáhnout? Tam hustý. Ty píčočů. Kámo, to nepodala, to je to že nepadne. Jo, to si ber si to domů, No, já si prosím. to vezmu. Mám světlo. Piče, lidi, to dám. To možná skočíš. To mám světlo od auta, kámo. Tak to je signál, vole. DJ Pedophile. To rozmrne. Hrozně. Bagetka Asie. No tak to bude azijský stran. Tak to bude azijský A stran. můžu ti ho pohonit. Můžu ti ho pohonit. Můžu prostě sundat to víčko z toho. Můžu Můžu ti ti ho ho prostě dojít pohonit za regál tam. A můžu si ho podržet do ruky, mě to slíbil táta. No táto už se nevěděl hodně novou chlapa. Tohle si chtěl koupit i svý mamce. Jo. No toč to. Jo, já jsem pravdu. Jo. Pomoc.
Máš se jít ze 14 letou holkou. Ty jsi pedofil, který se tady má setkat ze 14 proč se tady setkáváš se 14 letou holkou, kámo? Můžeš mi říct, koho tady hledáš? 14 letou holku. Cože, kámo? Ty tady hledáš 14 letou holku. Ty se tady chceš setkat s malým dítětem, Michale. Jmenuješ se Michale, že jo? Co to znamená ten chat? Co znamená ten... Michal Hromada, kámo. Michal Hromada chce znásilnit malý děti. Michale, proč jsi psal 9letý holce? Proč jsi psal 9letý holce? Zrovna. Takhle se směje Bart Simpson. Lidi, koupil jsem si sekanou jsem si... Otoč se, ty mrtko. Strašně moc nemlom. Můžeme s tebou sex. Hej, můžeme s tebou sex. Hej, kámo, můžeme s tebou sex, DJ Píčka. Fuck niggers. You stupid nigger. Nigger. DJ pedophile. Keep your kids safe.